V tomto lese, který je kolem mě, když nepočítám to moře, který je hned pode mnou, tak jsem strávil poslední tři týdny. Nacházíme se na Sri Lance a je to chráněná oblast. A tahle oblast je teď otevřená lidem, nebo lidem jako mě, jenom těm, kteří mají zájem o projekt, který se nazývá Teramana Meditation Forest. Tento projekt drží hlavně dva lidi, Oiko a, sív. a tohle jsou právě lidé, kteří objevili možnost přes spiritualitu a napojení na místní mnichy tady pobývat v lese. Jedna z hodnot je právě ta duchovnost. Ale i další hodnoty jsou hodnoty, které jsou mi moc blízké. A proto bych vám chtěl dneska představit tento projekt víc. Protože jestli mě sledujete, tak by to mohlo být i pro vás. Jaké ale vlastně jsou ty hodnoty? Jedna z nich je právě ta spiritualita, duchovnost. Další je živá strava. Další je žít v přírodě, na blízku přírodě nebo v centru jejího dění. A poslední může být nějaký jednoduchý život nebo komunitní život. O tom, co je to spiritualita nebo duchovnost, mluvím v jiném videu, ale to vlastně taková spíš úvaha nebo můj osobní pohled. Ale tady se to bere tak, že je to vlastně nějaká práce, kterou můžeme dělat se sebou sama, ať už je to třeba, že se díváme dovnitř a zkoumáme to, co se děje uvnitř nás, jsme s tím, anebo můžeme svoji pozornost zaměřit na nějaký objekty venku. Tyhle techniky mají společné to, že nám pomáhají s něčím, co přesahuje podle naše tělo, tu naši identitu. A je to takový ten most do jiného světa, právě toho třeba toho duchovního. Další zhodnot je živá strava. Živá strava to může být jednoduše jídlo, které neprošlo teplnou úpravou. A teplná úprava nějakých přes 40 stupňů nebo 42 stupňů. Ono je tady víc takových filozofií ohledně živé stravy. Ale ojko, toho zajímá vlastně především ta přírodní. To není vlastně živá strava, kterou vidíte někde v restauracích, ale je to prostě tak, jak to vidíte z pozici venku. A není to vlastně to, že něco proženeme nějakým vysoko, vysokotáčkovým mixérem, a pak do sebe smícháme spoustu věcí, aby to, da, aby to vlastně mělo nějakou chuť. Takže zůstáváme u té přirozenosti nebo u té původní chuti. To je moc důležité, protože když nám něco nechutná v té původní podstatě, v tom, jak to venku roste nebo je, tak to nám může napovídat o tom, jestli to je pro nás vhodné nebo ne. Zároveň ale těch lidí, kteří ale jedí živou stravu nebo ovocnou stravu, není na světě tolik. A proto je to vlastně důležité je, tahle hodnota, tady mít takovéhle místo pro tyhle lidi a vít, vít vlastně, aby, aby, jsme, aby třeba člověk jako já měl někde místo, kde se může s lidmi cítit ve větším propojení. Protože když se podíváme na sociální vazby, jak trávíme čas s dalšíma lidmi, tak. Při jídle, tak jídlo hodně spojuje, ale taky to může oddělovat. A u mě současně to neodděluje od lidí, když jedí jiným způsobem, ale zároveň to ani s ním nezbližuje. Když někdo jí maso, tak já s ním nedokážu sdílet tu jeho, to jeho nadšení, protože jí maso. Nedokážu s ním sdílet ty pocity, ty prožitky. A když jsem ve skupině lidí, kteří jedí stejně, tak tam to najednou začíná být. To vlastně přesahuje do té další hodnoty, a to, to je to, že se jedná hlavně o tu komunitu. Komunití spolužití, kde děláme věci společně. A vlastně to být pospolu je důležitější než třeba nějaké místo. Konkrétně, zrovna teď jsme tady na Sri Lance. Ale není to o tom prostoru, není to vlastně, že ten projekt by byl tenhle prostor, ale projekt je vlastně ta komunita lidí, která se tvoří časově. A když pak najednou zjistíme, že tady jsou tady ty lidi, co sdílejí ty společné hodnoty a kteří spolu díky tomu je dokáží spolu žít a tvořit něco, něco většího, než jsou oni sami, tak to je to hlavní to je to hlavní, že se můžeme sejít, že spolu můžeme bydlet, že spolu můžeme sdílet své denní pocity, prožitky, své denní aktivity. Být spolu, žít spolu a užívat si to. Nejenom protože s někým musíme žít, ale protože s někým chceme žít. Chceme budovat ty vztahy. A záleží nám na tom, protože vlastně to, co se můžeme naučíte v té tom společenství lidí, pak dokážeme využít i někde venku. A nebo tady ta uzavřená skupina dokáže rovnou posílat vlastně tu energii to společenství, ty komunity i někam ven. A poslední hodnota je žití v přírodě. A není to jen tak obyčejné žití v přírodě, jako když u nás žijeme v lese. Ale vlastně ta myšlenka, je taková, že třeba tady, kde jsem, tak je to takový normální les. Dá se říct typický les jako někde u nás. Sice jsou tady jiný zvířata, smrtelnější typy zvířata, které mají bolestivější bodnutí nebo píchnutí, ale není to nic hrozného, není to nějaká džungla, nějaký prales. Ale Ojko vlastně říkal, že ta myšlenka, nejenom, že být v přírodě, ale být v přírodě v takové, která je natolik divoká, je důležité, že nám to může pomoci znovu se napojit se sebou samým a je vlastně s tím lesem. Protože já třeba, když žiju ve městě nebo někde daleko od přírody, tak se od ní hodně odpojím. A samotný pobyt v přírodě mě na ní nějak napojí. Ale pokud jdu do přírody a poslouchám nějakou hudbu ve sluchátkách, nebo jsem pořád za mobilem, tak je tam dost velké odpojení. Jenomže u nás v lese tam nečíhá žádné nebezpečí. Ale pokud se z něčeho nic ocetneme právě tady v tom extrémním případě, někde v tom pralesem, tak zjistíme, že začneme fungovat úplně jinak. Ten náš původní mozek, který vlastně reaguje na nebezpečí, že třeba když pocítíme nebezpečí, tak nám naběhne adrenalin, máme teď tu energii utíkat nebo něco udělat, nějakou akci tak to bylo vyvinuto v dávné době. Ale ono to pořád může fungovat, když jsme tady v tom, v tom extrémním prostředí, kde najednou z ničeho nic vidíme, že se na nás řítí krokodýl nebo, nebo třeba nějaká stonožka, která může být hezká, ale může být to její bodnutí může být tak bolestivé, že si to třeba nespamatujeme. Vlastně, když jsem slyšel ty jejich příběhy, tak jsem si říkal, že já sám se bojím, ale vnímám, kdyby se našla nějaká vyváženost, nějaké místo, které by nebylo tak extrémní, takže bych to určitě zvládnul. A třeba bych zvládnul to extrémní místo, ale alespoň by mi to pomohlo se opravdu napojit na ten les, na sebe, zase začít žít podle těch instinktů pravěkých, které v nás jsou, že prostě nebezpečí fakt znamená nebezpečí, že nebezpečí znamená, pokud něco neudělám teď, tak můžu umřít a i když třeba na tomhle místě projekt může končit nebo končí, tak vím, že mají místo v Indonésii, kde ta ekovesnice nebo to místo, o které se starali, už je tam přes 10 let. Ale jak říkám, už vlastně jsem se o tom bavili, že ani není důležité tolik to místo, jako ty lidé, ta komunita. A já vnímám, že Taramána by mohla být moje komunita. Komunita, která sdílí mé aktuální hodnoty a potřeby. Komunita, kde se opravdu cítím jako doma. Děkuji moc za pozornost a pokud vás zajímají stejné hodnoty, tak budu moc rád když se se mnou spojíte, nebo s Ojko a ze Sýv. A můžeme se propojit a třeba se s někdy uvidíme. Ahoj.